Dobrý den, rád bych vám představil nový audit datových XML pro vyhledávače zboží, který připravil pan Mergado. Tento audit slouží k nalezení chyb a doporučení k vylepšení inzercí tak, aby e-shopy ve vyhledávačích zboží utržely více peněz. Pojďme si vše ukázat. Navštivme internetové stránky pana Mergada, stránku auditu, kde bychom si mohli přečíst podrobnější informace, včetně stručné prezentace, jak audit funguje. Pro nás v této chvíli je důležité hlavně to, že se jedná o nástroj, který jednorázově načte datové XML pro vyhledávač zboží, nad ním provede celou řadu testů, výsledky se píše do reportu a zašle na uvedenou e-mailovou adresu. K čemu je to dobré? Tyto testy nám umožňují odhalovat chyby a právě možná doporučení, která obvykle vedou k navýšení návštěvnosti při rozumných nákladech e-shopu a tím pádem obvykle i tržeb. Pojďme si to ukázat v praxi. Na stránce auditu vložíme adresu datového souboru, ten najdete obvykle v administraci svého e-shopu, kontaktní e-mail. A odešleme. Na e-mailovou adresu přijde zpráva s adresou pro prohlédnutí výsledků reportu a ten bude vypadat asi nějak takto. V našem případě já jsem si připravil skutečně velmi malé ukázkové XML, e-shopy, které mají tisíce a desítky tisíc položek zboží, zde budou mít mnohem více doporučení a tipů, jak vylepšit svou nabídku. Ty tipy vycházejí z doporučení právě pro třeba Heuréku, zboží.cz i další vyhledávače zboží. Na druhou stranu často mají přesah do dalších marketingových metod. Může jít například o chybějící obrázky, které se týkají jak zbožáků, tak konverzního poměru vůbec samotných stránek e-shopu. Uživatelé zboží bez obrázku mnohem méně nakupují. Může jít o některé další typy, jako jsou třeba duplicity názvů, které často nesou sebou třeba duplicity titulků a vůbec mohou ukazovat jistou míru, řekněme, nesystematičnosti v nabídce. Ale jak říkám, takových položek může být celá řada. Každé doporučení obsahuje kromě názvu stručný popis a textový příklad, často textový příklad, jak by měl správně obsah elementu vypadat. K tomu je možné si potom prohlédnout jednotlivé položky zboží, které je možné si případně stáhnout v CSV souboru třeba pro zpracování v Excelu, zaslání nějakým kolegům a podobně. Audit je k dispozici zdarma, takže nezbývá ho než vyzkoušet. Pro vás, kteří jste ho vyzkoušeli již dříve, uvedu ještě tu věc, že nové je na něm nyní to, že jednak po technické stránce byl kompletně přepracován, ale především obsahuje tucet nových pravidel. Ty validují především kategorie a parametry. Z těch dalších elementů, které kontrolují, uveďme třeba extra message pro zboží.cz, případně dopravu pro Heuréku. Skutečně těch chyb, které nachází, bývá celá řada, takže stojí za to vyzkoušet. Vážení, děkuji vám za pozornost.